Štěpánko, co děláš? Pomáháš tátovi? Ty jsi takhle zahradnice, jo? Řekni mámu, já všechno dělám pro rajčátko. Tada. Tak to nemůžeš takhle. No tady bychom mohli dát papriku. Čepí. A v občerstvení. A v občerstvení, mladá dámo. Ta hlavná je úplně zabraná do toho. Štěpánko. Trmbinko. Ne. Čepi, co to děláš?